Když už víme, jakým způsobem si můžeme vytvořit novou databázi, tak teď tu databázi musíme naplnit. To znamená, že ji naplníme tabulkou nebo tabulkami. Jdeme na to. Polídejte si, že jste v databázi student, to znamená, je to tato databáze, která je v tuto chvíli prázdná, to znamená, nemá v sobě žádnou tabulku. Pokud nejste náhodou v databázi student, tak se nezapomeňte do ní přepnout, to znamená, pokud byste tady název student neviděli, tak jenom dáte je lomítko C a název databáze, kam se chcete přepnout. To znamená, pokud bych se chtěl přepnout do databáze Postgres, tak vidíte, že jsem se ze studenta přepnul do Postgresu, takže pokud chci zase do databázy student, tak vidíte, že jsem zase z, Postgres, z Postgresu jsem se přepnul do studenta. <laughs> OK, super. Tak zase já si to jenom vyklíruju a jdeme na to. Teď v tuto chvíli potřebujeme vytvořit tabulku. Dobře, jak ji vytvoříme? Vzpomínáte si na ten příkaz z kurzu SQL, create table. A jak se ta tabulka bude jmenovat? No, tak to je otázka, protože ta databáze se jmenuje student, což asi nebyl úplně vhodný název, že? Proto já jsem si říkal, že bychom tady taky vytvořili tabulku student. Tak dáme tabulku student info. Jo, ať se to neplete. Takže databáze se bude <laughs> student a tabulka student info. Stejně na této databáze si to zatím jenom zkoušíme, takže žádný stresy. A teď, no, když to budeme vytvářet, tak musíme říct, jaké sloupečky v té tabulce student info budou a zároveň musíme říct, jaké tam budou datové typy. To znamená, pojďte zatím úplně jednoduše, jo? Vykašleme se i na nějaká ID a podobně, prostě pojďte si to jenom vyzkoušet. <laughs> takže si dáme třeba název bude first name. A to bude text. Potom bude second name, tedy příjmení, taky to bude text. Potom uh, si dáme age, to bude in -t. Já myslím, že takhle by nám to mohlo teoreticky stačit. A schválně pojďme to zkusit. A když to otentrujeme, tak uvidíme, jestli jsme to napsali správně. Já věřím, že snad jo. Dobrý. Uh, pardon, zase, nenapsali jsme to správně. Proč? Protože nám tam chybí ten středník. Dobrý jo, zase klasická chyba, vyhodilo mi to chybu, protože jsem předtím nenapsal středník, takže jenom ten dotaz vrátím, nic na něm neměním a skutečně mi to napsalo create table. <těk> takže tabulka je vytvořená, takže jenom zopakuju, pokud jsme napsali lomítko L, tak to bylo vylistování všech databází. OK? Lomítko C nás přepínalo mezi databázema. No a teď, když dáte lomítko D, tak vám to vypíše seznam tabulek. Takže vidíte, máme student info. Opět, jinak řečeno, v databázi student máme jednu tabulku s názvem student info, OK? A v jedné databázi pochopitelně můžete mít více do tabulek. To znamená, já teď půjdu tady do student, ještě jsem se na refresh, takže pravé tlačítko dám refresh. A když tady půjdu do schémas, jak jsme to dělali v kurzu SQL, a tady někde by měly být tables, tak tady už vidím tu tabulku. No, super, výborně, to je přesně to, co jsme potřebovali. A když už jsme u toho a vytvořili jsme tabulku, pojďte jí, když tak rovnou, rovnou naplnit. Já se jenom šipkou nahoru vrátím k tomu příkazu na vyklírování, protože se mi to nechce psát, protože jsem líný, takže jsem tady, super. A teď já bych to potřeboval nějak naplnit, jo, tady přes terminál. Že vzpomínáte si na ten příkaz, takže insert into, a teď máme student info, jmenuje se to tak, jo, vidím to, dobrý, student info, jo, dívám se sem, že se to jmenuje student info, a Teďkon musíme říct, jaké sloupečky chceme, chceme, vyplnit. Tak, protože si to, no tak jako dobře, pamatuju si to, a, ale můžu si tady rozkliknout Columns a tady vím First Name, Second Name, Age, jo? to jsou ty sloupečky, které tady máme, takže já si to pro jistotu takhle rozkliknu, aby to bylo jasný, takže řeknu, hele, prosím tě, budu ti zadávat First Name, Second Name a Age, Překvapivě tady budu zadávat všechny ty hodnoty, ano? všechny ty sloupečky. Tak, výborně. A teď napíšeme values. Jo, neděste se toho, mě to prostě vyšlo na konec řádky, jo, ale to jako neznamená, to ne, neznamená vůbec nic, jo. Takže takhle by to mělo být, tady dáme values a teď tam, tam, dáme hodnoty a ty hodnoty, jak jsme si říkali v kurzu SQL musí být ve stejném pořadí jako jsou tyhle ty názvy těch sloubečků takže co bude first name, co bude second name, co bude age takže uh, si dáme jaké si dáme hodnoty takže budeme mít Harry second name bude Potter a age bude 12 let středník, nezapomeňte středník takže jestli to máme dobře OK, takže v tuto chvíli se nám ukazovalo Insert 01. Co tohleto Insert 01 znamená? Tahle to, to, ta jednička znamená, že byl přidán jeden nový řádek do té tabulky. Což je pravda, protože jsme přidali Herió Potra 12. OK? Tahle ta nula znamená, kolik řádků bylo updateovaných, to znamená, kolik řádků bylo ovlivněných, ale těch, co už tam bylo. No a protože tam nebyl žádný, a my jsme žádný tím pádem neupdateovali, jakože jsme třeba vyměnili jenom jméno nebo jenom příjmení, nebo jsme třeba vyměnili jenom věk, nic takového jsme neudělali, že jsme updateovali už existující řádek, proto je tady nula. OK? Takže nula je, jsou jakoby ty řádky, které tam už byly a nějak jsme je změnili. A tahle ta jednička, je, jsou, je vlastně počet nových řádků. Okay? Takže když se podíváme, jak my to uděláme teď, kon, no tak když tak pojďte tam ještě hodit jednoho. Zase, protože jsem línej, tak já si takhle jenom vemu, no a v podstatě se bude měnit, budu měnit jenom ty values, že jo. Takže dáme Ron, i to mě by měl být Ronald, že? Ron, Weasley a dáme, dejme tomu třeba 11. Ať se to trošku liší. OK, zase vložil se jeden řádek. A počet už existujících řádků, které bychom nějak ovlivnili, je 0. Tak, takže super. A nevyhodilo to chybu, takže by to tam evidentně ty řádky měly, měly být. Takže pojďme se na to uh, podívat. To znamená zase, jaké máme možnosti. Tak buď se na to můžeme podívat tady, anebo tady. My si uděláme obojí, ne? Takže vzpomínáte si? Select, vyber mi všechno z tabulky student info. Středník. Enter. A vidíme Harry Potter 12, Ron Weasley 11. Takže naše tabulka je skutečně vyplněná a tyhle ty dva příkazy tam skutečně doplnili. Každý z nich tam doplnil jeden řádek. Takže teď celkově máme dva řádky. Pojďme si ještě zkontrolovat tady. To znamená, tady jak máme to student, kliknu pravým, dám si tady query tool a zopakuju stejný příkaz. Ok? Takže select všechno from student info. Play a vidíte, máme je tady. Jenom připomenu, tady, kdybyste středník nedali a dali play, tak to pořád funguje. Ale bacha na to, tady ten středník opravdu musí být v tom terminálu. Ale takže je lepší, jak jsme si říkali už v kurzu SQL, psát ty středníky radši všude, ať si na to zvykneme. Takže Harry Potter 12, Ron Weasley 11. Vidíme to, že Všechno se vložila jak tady, tak jsme si to zkontrolovali i přes terminál. Výborně, super, a můžeme zase pokračovat dál?